Mně nepřišlo, že by nám došly síly, my jsme spíš, nevím, asi jsme to chtěli ubránit a prostě se nám to nepovedlo. Nemůžeme hrát jenom zezadu, že jo, jako to se nedá odehrát prostě celá třetina jenom zezadu a spadlo to tam, no. Bohužel jim. No, řeklo se, že musíme hrát zodpovědně zezadu hlavně a nevím, asi jsme si to vzali moc k srdci a snažili jsme se prostě jenom bránit, nevím, co k tomu říct. Tak motivace tam určitě je, že jo, nechceme být šestý. Chceme se umístit co nejlíp, takže asi tak. Aspoň jeden zápas, aby jsme vyhráli, no. Ne, že nedošly síly. No, možná ke konci už jo, ale hlavně jsme nedávali góly. Měli jsme strašně moc střel, ale prostě jsme nedávali góly. A nešli jsme tolik do branky, jak jsme měli. No, tak určitě chceme aspoň skončit pátí, když už se nepovedlo, že nebudeme hrát o medaile. Takže motivaci určitě máme, aspoň skončit pátí. Já si myslím spíš, že jsme to zase psychicky úplně neunesli. My máme s holkama rád problém góla a to si myslím, že nás úplně jako tým oslabuje, takže si myslím, že to bylo hlavně tím. Já si myslím, že už jsme byli hodně nervózní, jak jsme potom dostali toho třetího góla, že jsme prostě tak moc chtěli dát góla, až jsme ani nevystřelili, nic jsme neudělali, že to bylo taky strašně hektický. Já si myslím, že některým hráčkám asi jo, mě osobně tolik ne, ale myslím si, že to hodně taky přidalo na té psychice, že nás to trošku sráželo a že to nebylo ono, no. Tak určitě budeme bojovat až do konce, ať už je to o pátý, šestý nebo čtvrtý, třetí, pořád bojujeme do konce. To souvisí s tou sílou, bohužel už jsme to asi nezvládli psychicky, ale spíš fyzicky teďkon. Chtěli jsme vyhrát samozřejmě, udělali jsme pro to maximum, holky se snažili, ale Švédky byly silovější, líp drželi puky a nedávali nám velký prostor v té poslední třetině. Samozřejmě, že nám dělala problémy, viděli jste sami, že nám tam hráčky občas padaly a že to nebylo dohraný. Švédky prostě jsou odolnější, byly silovější a líp připravený v té závěrečné třetině. Zítra ten ranní trénink se pravděpodobně zruší a pak je tam utkání NHL. No, rozhodně musí být motivace, pořád jsme na mistrovství světa a skončit pátý nebo šestý je pořád rozdíl, a takže chceme udělat vždycky co nejlepší výsledek.